Ahoj, jste všichni připravení, protože jedeme na výlet. Hurá! Když o víkendu nevíte kudy kam, řekneme vám tudy tam. Prostě vám dáme spoustu tipů a doporučení, co dělat, abyste se náhodou nenudili. Venda Vandr a Kačka Brnkačka ví kudy kam a nenechají si to pro sebe. Těšíme se na vás. Děti! Nový zábavný magazín pro děti Tam Tam. Už po prázdninách na Déčku.